Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Milé sestry, milí bratři, zdravím vás v tomto našem shromáždění. Je to zvláštní shromáždění, kdy jsme daleko od sebe na různých místech. Ale přesto jsme spojeni stejnou vírou, stejnou láskou, víme o sobě. Slyšme slovo z žalmu 37. Doufej v Hospodina, konej dobro, v zemi přebývej a zachovávej věrnost. Hledej blaho v Hospodinu, dá ti vše, oč požádá tvé srdce. Svou cestu svěř Hospodinu, doufej v něho, on sám bude jednat. Dá, že tvoje spravedlnost zazáří jak světlo, jako polední jas tvoje právo. Amen. A stišme se společně v modlitbě. Hospodine, mocný Bože, děkujeme ti za to, že nám dáváš a zachováváš možnost třeba i na dálku duchem se scházet kolem tvého slova. Být spolu, i když tělesně spolu nejsme. Děkujeme ti za to, že se nám vede poměrně dobře. Děkujeme ti za to, že smíme hledět k tomu, co je před námi, tomu, co je dobré, k tomu, co je od tebe. A prosíme tě, odpouštěj nám každou malomyslnost, pochybnosti, slabost a dávej nám sílu. Dávej nám, prosíme, moudrost. Prosíme tě, buď s námi se všemi a se všemi dohromady, také i v tomto zvláštním shromáždění. Prosíme, buď s námi, se všemi svým svatým duchem. Amen. Slova prvního čtení z Písma svatého jsou zapsána v první knize královské v kapitole 19. prvních 8 veršů. Achab oznámil Jezábele vše, co udělal Eliáš, že pobil všechny Bálovy proroky mečem. Jezábel poslala k Eliášovi posla se slovy, ať bohové udělají, co chtějí. Zítra v tento čas naložím s tebou, jako ty jsi naložil s nimi. Když to Eliáš zjistil, vstal a odešel, aby si zachránil život. Přišel do Beršeby v Judsku a tam zanechal svého mládence. Sám šel den z cesty pouští, až přišel k jednomu trnitému keři a usedl pod ním. Přál si umřít.
Řekl, už dost, hospodine, vezmi si můj život, vždyť nejsem lepší než moji otcové. Pak pod tím keřem ulehl a usnul. Tu se ho dotkl anděl a řekl mu, vstaň a jez. Vzhlédl a hle, v hlavách podpopelný chléb, pečený na žhavých kamenech a láhev vody. Pojedl, napil se a opět ulehl. Hospodinův anděl se ho však dotkl podruhé a řekl, vstaň a jez, máš před sebou dlouhou cestu. Vstal, pojedl, napil se a šel v síle onoho pokrmu 40 dní a 40 nocí až k Boží hoře Chorébu. On pouta rozvázal. Chvalte pána, chvalte pána, chvalte pána stále, mezi králi nejvyšší je král. Ve všech domech ať ho chválí, ať mu zpívá každý dům, uvolněte místo zvučným cymbálům. Jedni chvalte harfou, jedni flétnou kytarou, do rytmu ať všechny bubny pěkně jdou, pěkně jdou, pěkně jdou. Chvalte pána, stále, spoutaným on pouta rozvázal. Chvalte pána, stále, mezi králi nejvyšší je král. Vždyť on stvořil jasné nebe, stvořil malou dobrou zem, taky modré moře se vším, co je v něm. Slunci dodal světlo, vypočítal cesty hvězd. Člověk, co ho zklamal, dostal od něj křest, od něj křest, od něj křest. Chvalte pána, stále, spoutaným on pouta rozvázal. Chvalte pána, stále, mezi králi nejvyšší je král. Ať ho duší tělem každý chválí den ode dne víc, mladí nebo staří, pěkně z plných plic. Ukázal nám cestu, stejně ukázal nám cíl, zvítězil nad křížem, kámen odvalil, odvalil, odvalil. Chvalte pána, stále, spoutaným on pouta rozvázal. Chvalte pána, stále, mezi králi nejvyšší je král. A slova, která jsou základem kázání, jsou zapsána v Izajášově proroctví, kapitola 40, verš 27 až 29. Proč říkáš, Jákobe? Proč, Izraeli, mluvíš takto? Má cesta je Hospodinu skryta, můj Bůh přehlíží mé právo. Což pak nevíš? Což pak si neslyšel? Hospodin Bůh věčný, stvořitel končin země, není zemdlený, není znavený, jeho rozumnost vystihnout nelze. On dává zemdlenému sílu a dostatek odvahy bezmocnému.
To jsou ta slova. Když je nám těžko, doufáme v Hospodina. Předkládáme mu své problémy nebo obavy a prosíme o jeho pomoc. Jenže ona nebývá vždycky podle našich představ. Když našim představám odpovídá aspoň přibližně, býváme spokojeni, snad i projevíme vděčnost. Ale když ne, když je to jinak, může se vtírat pochybnost. Jakoby nás Pán Bůh opustil, jakoby na nás zapomněl, nechal nás na pospas nepříznivým okolnostem. Tak nějak se mohli cítit Izraelci v babylonském zajetí, když k nim promlouval prorok Izajáš. Jako kdyby Hospodin o ně ztratil zájem a oni by měli zaniknout mezi množstvím okolních národů, všech možných náboženství a vyznání. Jako kdyby to byl opravdu konec všem zaslíbením a zápas praotců, jako kdyby tím ztratil význam. A pak také Eliáš byl na dně. Po velkém vítězství na hoře Karmel ho síla a odvaha opustila. Dosvědčil, že Hospodin je jediný a mocný Bůh. Znemožnil a pak i pobil proroky pohanského Bála, také předpověděl příchod deště po dlouhém suchu. Velké a statečné činy v boží síle. A potom uprchl do pouště, usedl pod keřem a přál si umřít. Už dost, Hospodine, vezmi si můj život, vždyť nejsem lepší než moji otcové. To je vyznání bez naděje. Ale proč tak mluvíš, Jákobe? Proč, Izraeli? Tak se ptá Izajáš zajatců v Babyloně. Co pak nevíš? Což pak si neslyšel? Hospodin je věčný, je stvořitelem celé země. Je pánem všeho, co je. Nic se mu nevymklo a nevymkne z rukou. Nepodléhá únavě, nemusí odpočívat, nestane se, že by neměl čas, že by něco nemohl. Tak svědčí text kázání. Je věčný, stvořitel všeho, není znavený. Ani postavení zajatců ve vyhnancí v cizí zemi není z božího pohledu nijak beznadějné. Jeho rozumnost vystihnout nelze, pokračuje Izajáš. Je tedy jiná než rozumnost naše.
Jak zapsal Izajáš na jiném místě Boží slovo. Mé úmysly nejsou úmysly vaše, vaše cesty nejsou cesty moje. Jako jsou nebesa vyšší než země, tak převyšují cesty mé, cesty vaše a úmysly mé, úmysly vaše. Je důležité si uvědomit a nezapomenout, že si nemůžeme sami určovat, jak má Pán Bůh jednat. Jeho nejlepší pomoc nemusí vůbec odpovídat našim obvyklým lidským představám. Jaká je vlastně taková obvyklá lidská představa? Jak si my lidé většinou představujeme, že by měl Hospodin zasáhnout? Co vlastně chceme, aby se stalo, když jsme v nouzi? Patrně snad, aby ta nouze pominula, aby se nějak vyřešil problém. Třeba, aby ten zlý virus byl už pryč, skončila opatření proti němu, aby škody byly nahrazeny, dobro, aby zvítězilo. Změna okolností. Většinou si asi přejeme, aby byla jiná situace. V náš prospěch. Ale kdo si položí otázku, zda by se neměl změnit on sám? Třeba i v těch podmínkách, jaké jsou, a zatím trvají. Chtěli bychom měnit okolí, ale ono to bývá tak, že Pán mění nás. Dává zemdlenému sílu a dostatek odvahy bezmocnému. Tam není nic o změně okolí. Izrael nebyl náhle propuštěn do své země oplývající hojností a bezpečné. Není tam nic o tom, jaké okolnosti to vlastně byly. A ono na tom ani nezáleží. Zemdlený dostává sílu a bezmocný odvahu. To není nějaká proměna okolí kouzelným proutkem ze zlého do dobrého. Je to proměna člověka. Toho každého, o koho se jedná. Nebo kdo má jednat. O to tam jde. Ta změna není přenesena jinam. Nestává se takový zázrak, že je všechno změněno jako v pohádce. Vnějšně, tělesně jsme pořád vystavováni tomu, co se kolem nás děje. Třeba i tomu nemilému. Někdy i ohrožujícímu. Ale my sami můžeme být úplně jiní než dřív. Můžeme se
v té nové síle a odvaze postavit vnějšímu zlu, stejně jako vlastní slabosti. Eliáš pod keřem uprostřed pouště dostal jídlo a pití a pak šel v té síle 40 dnů a 40 nocí k Boží hoře Choréb. Ten člověk, nejdřív statečný a silný, potom bezmocný a zoufalý, ten se v nové síle a odvaze zvedl a šel. Dostal nový úkol a k tomu novou sílu. A když se pán Ježíš modlil v Getsemane, byla to chvíle jeho slabosti a boje o příští krok. A on svou prosbu zakončil tím, že vše vložil do vůle svého Otce. Přijal jeho vůli a v té síle také prošel tím, co bylo třeba. Nechtěl přijmout žádnou snazší cestu. Nic nevynechal. Přistoupil na to, co bylo potřebné pro druhé, pro nás. Jeho cesta byla beznadějná, ale nakonec vítězná, vítězná také i pro nás, jeho následovníky. Bůh je věčný a není unavený. Ta slova platí stejně dnes, jako kdykoliv jindy. Jeho konání nemusí být pro nás vždycky jasné. Stačí, když víme, že směřuje vždycky k němu samému, že nám dává sílu a odvahu, abychom jeho hledali a k jeho cestám také došli a po nich šli. Naše únava není překážkou. Sílu a odvahu slibuje on sám. V té víře a naději můžeme a máme stát, anebo jít pevně v síle a odvaze, jakou bychom si sami nedali. A sami si ji dobývat ani nemusíme. Sílu a odvahu máme od Pána. Prosíme, Pane, o sílu a odvahu hledat a plnit tvou vůli, neprosazovat své vlastní představy. Prosíme tě o čisté srdce a mysl, abychom poznali, o co usilovat a co nechat být. Prosíme o tvou moudrost. Amen.
Stišme se nyní k přímluvné modlitbě. Pane, prosíme tě za nás všechny, za tento sbor, abychom toto částečné a dočasné rozptýlení přečkali v tvé síle, odvaze, v tvé moudrosti. Prosíme tě také za jiné, za celou tvou církev, za všechny, kdo se hlásí k tvému jménu. Prosíme zejména za ty, kdo pro tvé jméno jsou pronásledováni, nesou utrpení. Prosíme tě za všechny v tomto světě, kteří jsou utlačováni od jiných lidí, za ty, kdo jsou pohrdáni a odstrkováni. Prosíme za ty, kterým se děje křivda. A v této nezvyklé době se přimlouváme také za všechny, kdo mají strach nebo propadají zmatku a panice. Prosíme tě za rodiny, kde ztrácejí lásku, za ty, kteří už v nucené blízkosti spolu nemohou vydržet. Prosíme i za ty, kteří se vzdalují navzájem. Prosíme za všechny, kdo se snaží pomáhat druhým, i když to bývá pro ně vysilující i nebezpečné. Prosíme tě za děti a mladé lidi, za jejich dobré. Ty víš, co všechno jim může hrozit v té nezvyklé situaci. Prosíme tě za nemocné, za osamělé. Prosíme za naše blízké, za všechny, jak navzájem na sebe myslíme, i za ty, na které si teď nevzpomeneme. A slyš i naše společné prosby. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. A slovo poslání slyšte z prvního listu Korinským. Pohleďte, koho si Bůh povolává. Není mezi vámi mnoho moudrých podle lidského soudu, ani mnoho mocných, ani mnoho urozených,
Ale co je světu bláznovstvím, to vyvolil Bůh, aby zahanbil moudré. A co je slabé, vyvolil Bůh, aby zahanbil silné. Neurozené v očích světa a opovržené Bůh vyvolil. Ano, vyvolil to, co není, aby to, co jest, obrátil v nic. Aby se tak žádný člověk nemohl vychloubat před Bohem. Vy však jste z Boží moci v Kristu Ježíši. On se nám stal moudrostí od Boha, spravedlností, posvěcením a vykoupením. Jak je psáno, kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu. A pokoj Boží, převyšující každé pomyšlení, bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Amen. Pokoj vám, sestry a bratři, doufám a věřím, že už se brzy, 17. května, zde opět sejdeme. Pán s vámi.